ze Skalska a Ani děti uvádí film Dogman Peťulka čili život kotěte, kousek příběhu. Kucky, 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 kašli, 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 chrchli, chrchli, chrchli. Přemek proděravěl filtr a továrna s Přemkem ožila. Ha, bestiácké baráky přesně potřebuju. S jejich pomocí ovládnu svět. Továrna oživila spoustu bestiáckých baráků. Hudry, hudry, hudry. A zajeli Dogmana, Šéfa, Emu a Žužu. Pohněte, musíme zmizet. Nesmíme před nima zdrhat, Šéfe. Dokud nás jejich střechy oddělují od oblohy, musíme být světlem my. Dogman a Žužu celý poprask pozorovali a pak taky dostali nápad. Nasedli do kamionu na francouzskou zálivku. Žužu zmáčkla tlačítko a začala se vypouštět zálivka a bestiácké baráky se začaly ničit. Ajta krajte, Dogman je v nesnázích, jdu mu na pomoc. Peťulko, vrať se, vždy jsme přece záporáci. Šmankote, Dogmanovi a Žužu došla zálivka, ale to není to nejhorší. Co to bylo? Vím já. To byl Peťulka, má Dogmana a Žužu, sláva! Bylo to šťastné shledání, leč nemělo dlouhého trvání. Ha, ham, ňam, řach, flák. A najednou Peťulku s restartem chňaply vločky. Grrr, ha, ham. Peťulka uviděl napsáno na bestiáckém baráku. Instantní ovesná kaše, stačí přidat vodu. Do továrny natekla voda a vločky začaly nabobtnávat. Restarte, teď mě nesmíš zklamat. Křach, pic, buš. A tak? Hurá! Máme rádi Dogmana, na půl cajta, na půl psa. Chcem ho doma mít, o spolu šéfa pozlobit. Komu dneska pomůžou, Žužu, Ema s Peťulkou. S pomocí Dogmana, zloryba přemožena, mlčí v base zavřena, haf! Šéfe, já myslím, že bych se měl změnit. To jo. Mám z tebe obrovskou radost, Péťo. Díky, šéfe. Bude ze mě klaďák. Tak čau. Péťo!